Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu ze série Papouščí hračkárny. Během tohoto týdne jsem měnil u svých papoušků bydla a zbyla mi tu hromada různě velikých odřezků. Vzhledem k tomu, že si myslím, že spousta z vás se během roku setkává s takovýmito zbytky, rozhodl jsem se vám ukázat jednoduchou hračku, ve kterém využijete tyto přebytky a ještě budou ku prospěchu papouškům. Budeme potřebovat různě velké, různě dlouhé odřezky, kus drátu, řetěz s menším průměrem, štípačky, kombinačky a vrtačku. Začneme tím, že si předvrtáme díry do veškerých částí. Vybereme si, které se nám budou líbit. Nejlepší je volit různě dlouhé, různý průměr, tak, aby se nám to potom dobře skládalo. Takže já si tady vezmu první. Zbytek si trochu odsunu. Vzhledem k tomu, že tenhle je spíš na plocho, udělám díru přibližně doprostřed. To máme první, teď třeba vezmu tento delší, to udělám díru naskrz takto. A tak to pokračuje i u ostatních kousků. A nyní mám odřezky navrtané. Teď nezbývá nic jiného, než hračku sestavit. Na to využiju kousek drátku, který navléknu na řetěz takovýmto způsobem. Drátek trochu obtočím, aby byl dostatečně úzký, aby se mi vešel do vyvrtaných děr. A nyní začínám navlékat. Začnu třeba takto širokým. Ten jde jednoduše. Tak. Nyní zvolím třeba tento delší. Dotáhnu až k tomu prvnímu. Tak. Teď třeba takovýto malý. Nyní třeba opět nějaký delší. Teď třeba opět nějaký takovýto široký. A nyní vidím, jak postupně vlastně se ta hračka dává dohromady a postupuju takto, dokud nemám potřebnou délku, kterou chci, nebo dokud mi nedojdou odřezky. Thank you.
Nyní máme všechny odřezky navlečené a stačí jenom zajistit na koncích. To uděláme tak, že na řetězu uděláme uzel. Takže nejdřív na jedné straně, snažím se přitáhnout co nejvíc k odřezku, tak aby držel. Teď ještě zkontroluji, než udělám uzel na druhé straně, jestli všechny odřezky sedí. Když si je trochu protočíte navzájem vůči sobě, je možné, že vám přeskočí na řetězu jedno očko a tím pádem se prodlouží a bude mezi nima mezera. Takže pokud se to tak stane, tak nezapomeňte to ještě utáhnout, aby si papoušek nemohl tam skřípnout žádný prst. Já to mám všechno v pořádku a proto udělám uzel i na této straně. Ten navlékací drátek ještě sundám a vlastně celá hračka je připravena k zavěšení. Můžeme ji zavěsit buď jako bydlo, anebo svisle a papoušek si potom bude lézt. A to bude pro dnešní díl vše. Já doufám, že se vám tato hračka, při které využijete odřezky z bydel, líbí. Nezapomeňte mě sledovat i na Facebooku nebo Instagramu a u dalšího dílu brzy nashledanou.